Jedem? Klapka. Jmenuji se Daniel Račan a jsem kluk z Pelhřimova. Jsem motorkář, cestovatel, hrozně mě to baví. Už mám za sebou spoustu expedic. Od, řeknu, roku 2010 nebo 2012 se vydávám na takové delší cesty. A v roce 2021 za mnou přišel můj kamarád s tím, že by rád podniknul cestu do Tadžikistánu na Pamír Highway. A moc mi dlouho netrvalo, abych se rozhodl, že bych se k němu rád přidal. Tak ahoj, já jsem Lukáš Krlín. Nejsem úplně motorkář, já se spíš považuji za cestovatele na motorce. Motorka mi přijde jako geniální nástroj na cestování. Samozřejmě mě to baví. Na motorce baví mě síla, výkon, baví mě volnost. A na motorce mě baví strašně to, že nemáš hranice, jakoby neexistuje pro tebe, neplatí prostě pro tebe zdaleka to, co v autě. Můžeš kamkoliv se na ní vydat, téměř kamkoliv samozřejmě, pokud to jen trochu jde. Objíždíš kolony, nejseš limitovaný prostě zácpama, špatnýma cestama. Takže ta volnost, líbí se mi romantika, cítíš v helmě cokoliv. A celý ten trip, vlastně já jsem si to vymyslel, já jsem si to vysnil, ani ne tak vymyslel, jsem si to vysnil, napadlo mě to, když jsem v nějakých dlouhých zimních večerech koukal na videa. Dan se toho okamžitě chytil a řekl, hele jo, já pojedu s tebou. Můj prvotní plán bylo jet sám, rád jezdím sám na motorce. Takže v září 2022 jsme se s Lukášem sešli, kdy jsme si dali nějaký předběžný plán na ten budoucí rok. Odsouhlasili jsme si teda jako kam pojedeme a já jsem využil toho, že Lukáš to měl celý nastudovaný, že to měl připravený, takže jsem se jako vtírnul k němu a začali jsme s tím pracovat. Trošku jsme se jako bavili o termínu v tom roce 2023, kdy vyrazíme a začal jsem se na to těšit, protože já když si tam jako to stanovím, tak se mi od toho pak těžko uhybá a hrozně moc jako to chci, aby se to stalo. No a tak s Danem jsme se domluvili, že to podnikneme celou tu trasu a uběhnul nějaký čas, nějaký lehký přípravy jsme začali dělat a mě začalo najednou potom docházet, jako že se vlastně bojím a že ta situace s Ukrajinou a rodina a práce a že nějak jsem z toho prostě začal couvat, začal jsem se toho bát. No ale ten rok 2022 byl takovej jako zvláštní v tom, že začala vlastně válka a ten svět začal fungovat trošku jinak a díky tomu, že kde Lukáš pracuje, tak se nám to trošku znejistilo, ten odjezd. To byl pro mě těžký okamžik, protože já jsem s tím už počítal a měl jsem to jako připravený a všude už jsem to samozřejmě nahlásil, jakože se tohleto bude dít a protože to byla jako velká cesta, tak to každýho zajímá. Tak řekl jsem to na nově, že nepojedu, a já jsem se rozhodl, že teda nepojedu, že to celý odpískám, že to je jako na mě moc jako hodně rizik. Ještě samozřejmě lidi zrazovali od toho, že nám motorku v Rusku ukradnou a to bylo taky další riziko, který jsem nebyl asi ochotný podstoupit v tu chvíli a prostě jsem řekl, že nepojedu a nebyl jsem se tím rozhodnutím jistý. S tím jsem se úplně jako nechtěl smířit, protože prostě já už jsem to měl připravený v hlavě a vzhledem k tomu, že se mě zeptal, jako, co si o tom myslím, protože se mi zdálo, že i z toho jeho rozhodnutí si nebyl jako úplně jistý. Tak jsem mu trošku vynadal do telefonu. A byl hustý na mě a řekl, že takhle ne a že prostě jsem řekl, že bych že pojedu a že on se už podle toho zařídil a já jsem znovu nad tím zase začal přemýšlet, jsem taky přemýšlivý a řekl jsem si, hele, ne, prostě pojedu. Vysnil jsem si to, měl jsem to v hlavě, věděl jsem, co jsem chtěl vidět, chtěl jsem to moc vidět a řekl jsem, že prostě pojedu.
s Danem jsme začali víceméně tu cestu plánovat, začalo to kolečko, nějaký ty permity do té autonomní oblasti, do toho Tádžiku. Sehnali jsme, nebo vlastně Lukáš sehnal v agenturu v Polsku, která kamionem převáží motorky a cestovní takovýhle expediční auta podobným bláznům, jako jsme my. A tam jsme dovezli 13. května motorky do Varšavy na káře. Kluci je dali do beden, naložili na kamion a odjelo to. Problém byl ten, že se díky válce začaly jako hodně blokovat hranice a uzavírat si jako na zájem a na schvál ty hraniční přechody a vlastně vstup aut z Evropy do Běloruska a opačně se začal hodně komplikovat. A ten náš kamion stál ve frontě asi týden a my jsme to věděli, ten organizátor té agentury nám nemohl mlžit, protože Lukáš měl v motorce sledovačku, což jsem teda jako velmi kvitoval ke konci, protože já to nepovažuji za úplně důležitý, měl jsem jako důvěru v tu agenturu, ale díky tomu, že tam ta sledovačka byla, jsem měl jako dost dobrý přehled o tom, kde to zrovna je. Takže celé to auto prošlo jako veterinární kontrolou nebo prostě nějakou takovou velkou čistkou a to auto se zdrželo o další 4 dny. A my jsme vlastně už jako v tu chvíli věděli, že protože mezi Biškekem a aktuální pozicí toho auta byly asi 4000 km, jestli se pamatuju dobře. Kamion se rozjel, fakt na poslední chvíli. Krištof teda věděl, že je v průsadu, protože těch motorek dalších na kamionu bylo asi 13. V Bělorusku domluvil nějakou firmu s 2 řidičema, teď svakli ten náš návěs a skočili za to a fakt jako valili asi non-stop. Tak je potřeba říct, že v tom Rusku to asi jde. Někdy 7. nebo 8. června, vlastně o týden později, než byl plánu, ten kamion přistál v Biškeku. Nastal den D, kdy jsme měli odlítat a já si pamatuju, jenom chci z toho vypíchnout, jakože mi bylo hrozně špatně. Já jsem se strašně jako vystresoval, mi bylo fakt jako zle, ale vím, že to bylo jenom ze stresu, nemělo to žádný jako jiný důvod, ani původ. Tak my jsme oba na letišti a oba jsme v prdeli, protože mě bolí břicho a Lukáše záda. Takže se máme na co těšit asi. Tak čau. Tak čau. Čau. Tak jsme dorazili do Biškeku. Jo, právě jsme se nechali ukecat nějakým klukem na jízdu s jeho taxíkem. Je to ten největší pekáč, co tady na parkovišti stojí, ale to asi nevím. Vlastně stejně doveze. Usmluvili jsme nějakou cenu, takže ještě 5 euro. jsme vybitý, potřebujeme se umýt a potřebujeme se dát do pucu a pojedeme za Macim, protože nebo on možná pojede za náma, pojede za náma. On potřebuje čidlo, který mu vezem na SPZ-ku. Tak nám tady ta Honda trochu nejede. Jako umí jenom couvat a neumí jít dopředu. Jo, už jede. Mašina. Už jede. Auto je fit, mašina je fit, že jo? Fit. Fit je to, no. Fit, это хит. Je to... Maci, čau. Hele, jedeme. Jsme tady a jedeme teď do toho hotelu, jak jsem ti posílal. Jedete do hotelu? Jedeme do hotelu, sedíme teď v taxíku. Nebo takhle, plán je takovej, zatím předběžně, že jsme s tebou chtěli pokecat, vytahat z tebe nějaký moudra na cestu a pravděpodobně, že bychom jeli až zítra, no, uvidíme. Hned na letišti jsme si koupili teda SIM karty, aby jsme měli místní spojení. Bylo jako relativně levný, myslím, že tam bylo 20 GB dat, takže to bylo super. Dojeli jsme taxíkem do hotelu, kde už stály naše motorky, vystoupili jsme z taxíku, šli jsme se vítat s našima strojema a Lukáš prostě zjistil, že v tom taxíku nechal telefon. To jsou nepříjemnosti. Tak tady máme první zážitek. Lukáš právě v tom taxíku nechal svůj telefon. Voláš, tam nevoláš? Volám pořád.
takže máme tady první zásek. Tak ještě, že dneska nemusíme nikam jet. Já to mám všechno. V tu chvíli mi to vzalo veškerý vítr z plachet, jako to prostě pro mě v tu chvíli to končilo celý. Ještě to nezačalo a už to pro mě končilo, protože ten stres jako s tím telefonem, kde fakt, já jsem tam měl nahraný den pod něj, každý den toho tripu, já jsem se na to důkladně připravil, měl jsem doma průvodce, jo, když se k tomu vrátím, takže já jsem si fakt, věnoval jsem spousty úsilí a času k tomu, kam jet, co tam vidět, co z toho vypíchnout. Takže rychlá akce, Lukáš scházel nějaký tašky prostě z motorky, nastartoval jí, že jako pojede taxikáře honit, hledat někde, což se samozřejmě nepovedlo, protože tam byla jako nějaká prodleva mezi tím a v tom velkém městě šedým se ten taxikář rychle ztratil. Potom si Lukáš odskočil na záchod, mezi tím se dostavil Maci za náma. Já jsem z toho měl trochu prdele, se přiznám. Ale Lukáš šel na záchod a ten taxikář se objevil ve dveřích a podával mi ten telefon. Tak já jsem mu dal nějaký peníz, co jsem měl v kapse už jako rozměněný. No a strčil jsem telefon do kapsy a přišel Lukáš ze záchodu a teď jako ptal se, jako jak to je, ne, jestli taxikář volal nebo jestli se ozval, jsem říkal, že ne. Ale s Macem jsme dobře věděli, že už je jako situace zachráněná, ale já jsem jako potřeboval ho v tom chvilku ještě nechat. Akorát, že Maci to pak nevydržel a říkal, už mu ho dej, protože já to nedám. No takže se nám vše ulevilo, měli jsme mapy, které byly prostě připravený, zpracovaný, Lukáš na to dobrý. Je teda ještě pravda, že mezi tím já jsem si psal s tím Maci Šilhou, my už jsme se potkali kdysi na nějaký akci motorkářský, takže jsme jako věděli, o koho jde, vzájemně jsme se znali, když ne nějak jako dobře. Sehnal jsem mu to náhradní dílo té motorky, ten tam měl fakt jako pos, jel tam sám a sehnal jsem mu ten díl. Počkali jsme do druhého dne, než se ty motorky vlastně proclí a jakože se oficiálně přiznají do té země, kam dorazili a mohli jsme se napakovat. Dostali jsme, myslím, ráno v 10 papíry, takový posvátný a mohli jsme jet. Já jsem to jako všechno hrozně vnímal, provoz, prostě všechno mi přišlo zvláštní. Horko, když přiletíte do Biškeku, jak Biškek je hnusný město, prostě paneláky, že to bývalý Sovětský svaz, mdlí, prostě nezajímavý ničím, ale v pozadí je prostě pohoří Tianshan, což je prostě pás, který vede až takhle do Číny. A to, já jsem to najednou, jenom když jsme tam přilítali, já nevím, jestli se tam vzpomínáš, tak nic, prostě poušť, Kazachstán je poušť, přiletíš do Biškeku, všechno vypálený, prostě horko a najednou vzadu prostě vidíš ty 7000 hory posetý sněhem nebo bílý, prostě pahorky, nádherný. No a jeli jsme po silnici asi 200-300 kiláků, pak jsme uhnuli do hor, kde vlastně naše cesta mířila první den k jurtovému kempu. Jsme vlastně ten první den jsme jeli na ten Songkul, to bylo jezero, krásný, horský, chtěl jsem tam jet, tam byly ty jurty. Já nevím, Dan nezmiňoval, mě třeba nadchlo absolutně. Já jsem se tam poprvé setkal s roletama, poprvé jsem se tam setkal s lidma, že jo, protože v Kyrgyzstánu jsou Aziati, typický prostě Aziati, vyšší čela, že jo, samozřejmě šikmý oči, ale přátelští lidi, jako by hrozně fajn, mi to přišlo jako strašně fajn. Tohle je Kyrgyzstán. Lukáš je při slzu.
Tak co je volno? Musíme chvilku počkat. Jo. $45. $45 pro 3 lidi. A co v tom je? OK. A přijeli jsme, když jsme přijeli k tomu jezeru Songkul, tak to byla pro mě absolutně panenská příroda. Viděli jsme tam divoký koně, natáčeli jsme je na video, budou někde taky v tom videu vidět. To bylo pro mě úplně, já byl úplně vyřízený z toho prostě. Já jsem říkal, tohle to není možné, že existuje jako na tom světě. Dali jsme si tam véču a vyspali jsme se do 1 ráno, jsme se rozloučili s Macem, který měl namířeno už jako vlastně celou cestu zase domů. Ten už měl Kyrgyzstán projetej, tak jsme se tam s ním rozloučili a jeli jsme dál. Tak my si tady žijeme. Spokojeně. První takovej úplně epický výhled nás čekal asi 15 kiláků za tím jurtovým kempem ráno za startem, kdy prostě se otevřela úplně luxusní krajina a tam jsme jako padli na kolena, museli jsme slízat z motorek, dojít na kraj prostě toho kopce a tam se jako pokochat, protože tam opravdu, tam se byli na měko a oba jsme pustili slzu, protože to jsou vlastně ty okamžiky, pro který to všechno děláme. Sjeli jsme takovou hadicí, prostě namotanou po vrstovnici té hory jsme se jeli dolů na cestu a takže jsme jeli do Karzarbanu, to bylo docela jako ošklivý město. Nicméně jsme tam našli úplně skvělou paní, myslím, že na Bookingu, skvělou paní s penzionem a ta nám uvařila nějakou večeři, my jsme tam přijeli, byli jsme jako vypálení, protože ten den prostě se ty teploty jako vyvíjely, ale motalo se to okolo 40, takže nám bylo jako teplo. Jsme vyuzený, přijeli na ten jejich dvůr, tam jsme zaparkovali, slíkli jsme se, sprcha prostě konečně. A najednou prostě na bránu někdo zabouchal a objevil se tam cyklista, prostě takovej, jak když jede z vedlejší vsi. Pak tam jako přijeli i ty ostatní, tak byly asi 4 a oni prostě z Paříže dojeli do Kyrgyzstánu. Tak jsme si připadali jako méně cenný v tom výkonu, protože my jsme tam dojeli vlastně na Pražáky jako kamionem a doletli jsme tam letadlem. A oni to celý obšlapali. No. Pro mě to bylo jako nepochopitelný. Dostali jsme od nich vlastně zprávu, protože z toho Kazarmanu jsme potřebovali do Oše. Vedli odsaď 2 cesty. Jedna po silnici o dost delší a jedna přes kopec kratší, ale ještě zavřená kvůli sněhu. No ale ty kluci vzhledem tomu, že to projeli a ty kola pronesli, tak nám doporučili tam jako jet, že si nějak s tím poradíme. Že to je podle nich proveditelný. Trochu jinak se nosí kolo na zádech než motorka, ale se tam přijeli, samozřejmě to jako teda projet nešlo, ale vzhledem k tomu, že se tam potkává spousta rodin a na tom kopci si přesedávají vlastně z auta do auta, přejdou to sněhový pole s těma taškama, na druhém konci na ně čeká druhý auto, tak nám tam s tím pomohli, se tam trošku zaplácali. Takže jsme to projeli. Tím jsme ušetřili třeba 300 km, si myslím. Jsme se vydali udělat odborný posudek tady toho lavinového pole. Já si jako myslím, mám za krkem, že tohle to jako je sízdní, jo. Když to prostě se toho nebudeme bát a pojedeme trochu svížnějc. Trošku větší obavu má tam z té 5metrový masy. No nám nic nezbývá. Jo, Loki.
Ty vole, fakt, no. Zpátky se vracet nebudeme. Zpátky krok. Tam jdou kluci s koňma, že jsme je zapřáhli, že by nás popotáhli maximálně. Máme za sebou s pomocí tady místních první úsek. S Lukášem jsme každý ujeli asi 5 metrů sněhu a žuchli jsme. Takže... Ale tlačit se to dá. No a teď nás čeká to horší, protože tam je takový docela velký stoupání. A je to asi 5 nebo 6 metrů vysoký, hluboký sníh. Sice uježděný, ale to je do kopce, no, takže uvidíme. První motorka je tam. Kurva drát. Super. Tak máme obě motorky tady na druhé straně. Je to teda sakra výkon, musím říct. Škoda jenom jedna. Tady mám řachlý bráster. Už vím, že si koupím hliníkový příště. Jaké? Váženě. Přesně, přesně. To je Gruzie, Albánie, Belarus. To je podmínky. Tohle je... Birč by to takhle neudělal. Pro mě, on totiž Dan, jak je jako zkušenější motorkář, má mnohem víc naježděno, tak on tu motorku jako vůbec nešetří. A já jí mám takovou jako, tady odřená, no OK, no tak je to enduro, ale prostě jsem takovej, jsem to jako prostě, my jsme se z toho dělali srandu, on taky, jak Dan, to jako vsuvka, jak Dan má mnohem víc naježděno, tak on je strašně rychlej na té motorce a já zdaleka nejsem tak rychlej jako on. Já se otrkám, jakoby, že stačím, ale Dan je ten, který prostě za to tahá mnohem víc než já. Já se i snažím vyhybat těm dírám a myslím, že Dan ne, ten to tam prostě napere. A dávej. My jsme se z toho dělali srandu, já jsem vždycky říkal to byl moment, kdy jsem vždycky říkal, ale Dane, to je zvolnit, viděl jsi tam to, ne. A dávej, já jdem. Ale v tomhle tom jsme jako rozdílní hodně, ale měli jsme nějaký krizovky během té cesty, jako vzájemný, během těch 3 neděl, my jsme předtím spolu nikde nebyli.
a byl to takový pro nás možná trošku test. A takže jsme tam měli momenty, kdy jsme si možná lezli na nervy, ale nikdy jsme si nic neřekli a vždycky to trvalo jenom chvilku. Ta motorka má obrovskou výhodu, že se zavřete do té helmy. A oba dva to dokážeme asi poznat jakoby tu špatnou, nebo to naštvání. To nebylo, že bychom si vynadali, že bychom si nadávali, že bychom vůbec. Prostě jsme to cítili, že už jsme byly momenty, kdy jsme už toho měli dost, takže jsme odjeli od sebe. A ono tam je výhoda v těch zemí nebo v té střední Asii, ono se tam nedá moc ztratit nikde. Těch silnic tam není jako přehršle. Jako tam, když dáte směr, kam jedete, tak prostě pojedete po jedné cestě, protože jich tam prostě víc není v těch horách. V Oši, jasný, v Oši jsme se ubytovali na takovém pěkném hotelu, kde fungovala klimatizace, jsme se tam vyprali, protože za ty 2 nebo 3 dny už to bylo takový celý použitý. Z Oši jsme jeli dolů na jih na hranice vlastně s Tádžikistánem. Tak tu máme první defekt, asi 4. den. A nedojeli jsme moc daleko, chtěli jsme ujet jako tomu Hitsu do hor, takže se nám asi úplně nepovede, protože já mám píchlej zadek. A nevím úplně proč, protože jsme jeli po krásném asfaltu, relativně, takže někde musel být nějaký řebíček. Jdem hledat. Takže jsme objevili díru díky Lukášovému kompresoru. Tady ta čupka. Takže dáme knot a jedem. Máme hotovo. Saritaš bylo město, kde jsme poprvé viděl Pamírský pohoří. Poprvé jsem viděl prostě Pamír jako takovej. A tam se nám právě stalo, že jsme potkali teda tu samolepku, nebo našli jsme tu samolepku těch trabantů. Tak sice tady nemají benzín, ale za to tady mají takovouhle památku na trabanty. A já když jsem potom shodou okolností, je to 14 dní, co jsem viděl příběh trabantů na Netflixu, tak jsem věděl, co se tam odehrálo. Tam se odehrál velký příběh, jako jen tak mimochodem. Kdy se tam potkali s tím Polákem, který jel potom v tom maluchu, takže to se mi jako hodně líbilo. To je jenom tak jako na okraj. Tak zpětně jsem získal jako ten důvod, proč tam ty kluci tu samolepku dávali, ale viděl jsem tam poprvé Pamír a poprvé navigace se mi ukázala silnice M41, o který jsem právě hodně četl a hodně jsem o ní věděl, teoreticky, co mě mělo zmáklo. A tak to na mě jako taky zapůsobilo krásný, prostě poprvé 7000 nádherný, já jsem to chtěl vždycky vědět, nikdy jsem to neviděl. Poslední 30 kilometrů vlastně z hlavní silnice spočívalo v tom, že bylo potřeba projet taková louka, takový jako pastviny a ono nám asi v půlce začalo pršet. A z té hnědo-červené hlíny se stala jako klouzačka. Je to hrozný mazlák na té cestě, jak je uježděná, jak je tvrdá prostě. Je to hodně loží. Cože? Hodně loží.
Ještě dobrý. Tajku. No a přijeli jsme do Pohoří Pamír, tam je základní tábor Píklenina. Lukáš sebou žuchnul, tak se trošku oplachuje, aby tam nepřijel jak Vix na návštěvu. A je to naprostá pecka. No. Já jsem se trošku zválil, no. To nevadí. Já jsem se válel první, tak jsi dobrý. No to jsem se válil hned za tebou. To bylo jasný, že se budeme válet, ale tady jsem byl blbec, tyjo, že já byl z té trávy. Tady. To je triko. Super. Cíkej. Tak my jsme v základním táboře Píklenina. Tady ty kluci staví stany a připravují tady to zázemí pro turisty a pro horolezce. My jsme tady jako jediný teďkom první a máme to právo jako první letos se tady vyspat v tom stanu ještě k tomu zadarmo. Lukáši! Šaš. Co? Chili con carne. Taky chili con carne. Potom se proti turisti. Tady mám ještě pro změnu chili con carne. Jo. Máš nahoru chili con carne? Nemám, ale mám chicken tikka masala. Ještě tady mám vanilla rice pudding, tyjo, ten si dám dneska večer. Vanilla rice pudding. To víš. Děláš prdel. No mám. To máš, jo. No má. Motorkář. Má pudding. No ty vole ne, pudding je nejvíc, ty vole. Dobře. Ty nemáš pudding? Ne. Ty jsi marnej, ty vole. Co chceš dělat na Píkleninovi bez puddinku, ty vole? Píklenina, jenom tak pro zajímavost, Píklenina je druhá nejvyšší hora Kyrgyzstánu, nevím, která je první, má přes 7000 ta hora. 7200, nevím, 100, to je jedno. A o základním táboře Píklenina jsem věděl, že tam dokonce i hrob nějakého českého horolezce, ale my jsme ho nenašli. Nebo aspoň jsem se té teorie, to jsem si někde dočet. A základní tábor Píklenina pro mě famózní, jako tam, když jsem potom viděl ty kaniony, všude tam pobíhali sislové, to bylo jako, pískali na nás, to byl jako pro mě silný zážitek, hlavně jak jsme tam byli sami, ještě první prostě v tom kempu, jak ty místňáci, jak nás tam nechali spát jako zadarmo. Docela jako vysoká nadmořská výška už tam, bylo někde 4,3 tuším. Trošku jsme se potřebovali zahřát a i jsme měli takové jakoby labilnější myšlenky v tu chvíli. Tam jsme si pouštěli tu muziku a tancovali jsme a prostě tam jsem měl pocit, že nám patří svět, jako že nás nemůže nic zastavit a nic položit. To jsem samozřejmě nevěděl, co nás čeká další den. We are born again. Open your heart. Spend this time in your head. With every star. We are born again. Open your heart. Spend this time in your head. Dávám to. Just like a seed in a garden, you will grow to be tall, staring out over miles of land without it, but wanting to build up walls. Lift me up in your branches, we can watch the sunrise. Just a couple of bruised up souls that believe that it was worth one more try. With every star, we are born again.
máme za sebou noc. V základním táboře. Trošku blázy mám noci. No, ale to bylo asi pod. Ke snídani se podávají míchaný vajíčka a jaká je to kafe? Kolumbijská káva. Celý ten trip, ještě jak jsem byl jako naplánovaný a nevěděli jsme, že jsou zařeny ty hranice mezi Kyrgyzstánem a Tádžikistánem, tak to celé způsobilo samozřejmě úplně jinak časově. Měl jsem tam spousty bodů zájmů. My jsme do Uzbeku stejně chtěli, ale chtěli jsme jenom toho Samarkandu a neměli jsme v plánu prostě víc tam nějak tranzitovat. A to samozřejmě ten plán celý úplně jako rozkoplo. Takže... A aby jsme se dostali tam, kam jsme potřebovali, tak jsme tam museli celý objet a z jižního Kyrgyzstánu jet zpátky nahoru, na sever, překročit hranice do Uzbekistánu, protnout Uzbekistán rychle, vyjet vlastně, překročit hranice do Tadžikistánu a tu Pamír Highway jet v obráceně, než jsme měli vůbec v plánu. Aby jsme si zkrátili cestu z toho základního tábora Píklanina zpátky do Oše na sever toho na hranice s Uzbekistánem, tak jsme měli na výběr ze dvou cest. Buď tu originál, kterou jsme přijeli po silnici, byla to celkem jako nuda, i když s pěkným výhledem, ale už jsme to měli za sebou. A byla tam jedna cesta zkratková přes Horský Sedlo. Tak jsme se nějakých místních pánů, když jsme tankovali ve vesnici dole, aby jsme měli dost benzínu, tak jsme se jich ptali na cestu a oni říkali, dá, jechaj, možno jechat, motocyklem možno jechat. No. Tak mašinou нет, to znamená jako autem se to nedá, ale motocyklem dá možno jechat. Já si tuhle větu pamatuju z Gruzie, kdy nám někdo taky takhle jako poradil a taky to bylo nesjízdný a taky jsme to nakonec dali. Takže jsme tam prostě vyjeli, no. Vystoupili jsme asi 50 km do Horského Sedla a čekalo nás vlastně na samotném vrcholu už toho kopce, tak nás čekalo jednak kamenný závaly, ale ty se nechali projet a už nás tam čekalo jedno sněhový pole. Já to najedu takhle doprava na to kamení, ale to krátký. To viděl už? Maximálně se rozbiju hubu. Další den byl ten den, který Dan tady popisoval, jak jsme překonávali jak ty kamenný závaly, ale byly tam hlavně ty lavinové pole. A to bylo fakt hrozný. Tam já měl pocit, že tam prostě zůstaneme a že tam necháme motorky nebo že tam umřeme a ale já jsem si to vůbec jako nepřipouštěl. Já jsem řekl, tady prostě nemůžeme zůstat. Já tu motorku nenecháme, já ji mám tak rád, ani to nemůžu nechat tu motorku vlastně. Tam bylo i zajímavý, Dan to popisoval celý, takže nemá cenu se k tomu vracet, ale hodně zajímavý na tom bylo i střídání nálad. My jsme si hodně jako střídali nálady a Dan to chvíli zdával. Já kopal k tomu, že prostě tam nezůstaneme, že prostě musíme dělat všechno pro to, aby jsme odsek odjeli. Nechtěl jsem, aby tam skončil ten trip, že bylo to v první třetině toho tripu. No, takže Lukáš mě objel a přivázali jsme motorku mojí za jeho motorku, on už stál totiž na té cestě za tím sněhovým polem a že mě jakoby povytáhne nahoru, povytáhl mě, ale pak mě povytáhl ještě jednou a já už jsem to vlastně úplně nepotřeboval, ani jsem to nečekal, jenomže jsem mu to neřekl. Takže jsem přes ní hodil pak salto a jel jsem po zádech asi 10 metrů dolů z toho kopce po tom sněhu. No. Hej! My jsme čuráci. Bože!
Sjížděli jsme dolů na severní stranu té hory, kde to ale začalo být jako zajímavější, protože toho sněhu se tam najednou za zatáčkou prostě objevilo daleko víc. A jeli jsme opravdu po té takové pěšině vyšlapaný od těch ovcí. No a tam to bylo jako zajímavější v tom, že vlastně jako trhák dolů pod sněhem, trhák nahoru pod sněhem a my jsme jeli po takové té pěšině na hraně té cesty vyšlapaný. Bylo to takový jako místy dost natenko, tak jsme jeli prostě na kačera, sundali jsme nohy z motorek a trošku jsme to jezdili nohama. To jsme jako absolvovali, ale pak tam bylo kus cesty, který byl prostě vyplavený vodou. Škoda je, že z toho videa ta kamera to nedokáže zachytit, jak opravdu jako nemožný to bylo. Tak. A jsme v hajzlu. Nicméně nám nezbylo, než pokračovat dál, takže jsem jí tam poslal za doprovodu Lukáše. Snažili jsme se tu motorku dostat na druhou stranu, jenomže v tom bahně prostě ta motorka sjížděla víc a víc z toho svahu a dostávala se nám jako čím dál víc pod tu cestu. A tam už jsem jako začal propadat tomu zoufalství, že ji vlastně odsaď jako nedostaneme. No ale tu motorku prostě ve dvou v bahně v zimě vysílený bez vody jako není možný vytáhnout. Úplně na rovinu jsem si začal hledat místo, kde budeme rozbalovat stany. Ve 4,5 skoro kilometrech výšky blbě se dejchá, to tělo tam tak nefunguje, jak by bylo potřeba. Takže to bylo takový dost vyčerpávající a moje hlava to vzdala, úplně jednoznačně. No, poprvé v životě jsem měl pocit, že to potřebuju, tak jsem se obrátil k nebi a poprosil jsem o pomoc. To se mi nikdy nestalo ještě. A asi do půl hodiny jsem uslyšel první ovci, a pak druhou, a pak třetí, pak jich prošlo asi 200. A na konci toho stáda šli 3 pastevci. Tak přátelé, pastevci, 3, ještě tam je jeden dole. Mě vytáhli do té díry. A jsme si šahli, a jsme úplně v oba dva. Pak jsme si šahli. Krávo. Tohle byl už asi 5. sníh, co jsme museli takhle se tady mrdat. A jedem dolů, protože je bouřka a začíná sněžit. Už netočím. Oj, ja, jest plocha. Vaši nevím. Já jsem tam potom propadal nějakým skepsím a tam už potom zase Dan jako vycítil a byl jako dobrý. Já jsem se jako, myslím, že jsme se tam hodně jako doplňovali, jako, že jeden bez druhého nebyli bychom schopni to vůbec zvládnout. A když jsme se dostali na tu druhou stranu, tak ten jeden z pastevců nám řekl, ať tam nejezdíme, protože oni odsaď vlastně jdou z té severní strany, která byla daleko víc pod sněhem než ta jižní, kterou jsme měli za sebou. A říkal, že tam jako odtává hodně sněhu, teče tam prudká voda, vzalo jim to několik ovcí, je tam třeba metr vody a je tam taky hodně sněhu. Tak my jsme se došli s ním asi 200 metrů podívat pěšky prostě za roh a to bylo jako opravdu lavina, která zasypala všechny ty 3 úseky té cesty. Voda jest. Voda mnogo, вот так voda. Tu. Не можешь, мотоцикл вообще не можешь. Takže to bylo vlastně jako úplně nemožné to jako absolvovat a tam projet. Já jsem trochu nechápal, proč nám to neřekl předtím, než jsme tu motorku tam dostali, stejně jak tu druhou. No ale řekl nám, že prostě máme jet zpátky, protože tam se jako nedostaneme. Já jsem byl úplně odevzdaný, se přiznám, protože jsem byl úplně vysílený a hlavně mentálně teda v tu chvíli. Lukáš na tom byl jako dost líp a kopal do mě, prostě povzbuzoval mě, říkal, jo, musíme to dát, dokud je tady on, tak nám pomůže. Tam pokolo na vody, vole, tak to nemá cenu. Počkej, co děláš? Otáčím motorku na místě. Pojedeš mi kousek? Jo, ty vole, to nedáme, vole.
celý zpátky. Musíme, Dane, nemáme jinou možnost, tady jsme v horách. Dokud jsou tady oni, tak to dáme, pojď. Nepřemýšlej nad tím vůbec. Ej, zaveďoš? Jo. Давай, я помогу, я читаю. Dane, já jinak nevím, ty vole, já nevím, jak se to brát. No, vytáhneme z toho. Kalau mau kau kan orang kayak gitu, bos. $500 даешь. Takže jsme prostě na stojánku ty motorky na místě obrátili zpátky a tím baheným rigolem, tou chybějící cestou jsme je dorvali zase jako zpátky na druhou stranu. Za pomoci teda oslíka. Já dám ti $. Já šušu. Dám ti $. Na pumpě říkal, dá, jechaj, nic probléma. Tak jsme si to dali, tu sjezdovku s kurvou zpátky, tahle. A je zima jak prase a fouká vítr. No to? No co? Přesně jak cípneme, ne? To se to necítne. Evo no. Ale máme jít. Kolikrát jsi si dneska hrát? Takhle no? No. Já už tam skoro jsem, já už tam jsem, ale bylo dobrý, jak jsme si střídali ty nálady, tyjo. To jo. Jak ty v prdeli, tyhle budeme tady spát. No ale to když jsi mi řekl, tyhle to nejde, to nemůžeme prostě. Kamaráde. Tak mluvám. Tamhle jsme málem dneska spali. Ale Lukáš nechtěl, no tak pohodě, mámi. Zvedám. Já na ne. Já se tady mám power. Víš, co by řekl Riemann? Ne. What the hell of adventure. Máme Jsme šťastný. zajebaný, máme všechno ulámaný a jsme mokrý až na kost. Ale v botech mám jaro, ty nefungujou, ale. A tam já jsem si jako ověřil, že když to tělo nemůže a hlava vypne, tak se to tam ještě xkrát dá jako znovu zapnout a znovu probudit prostě, aby to všechno fungovalo. Ta síla se tam prostě najde, protože je jako neskutečný, jak to tělo dokáže fungovat, když je v takovéhle situaci. Tak jsme našli, sjeli jsme z kopce dolů. Našli jsme tady nějakou rodinu, která má jako adventure ubytování pro takový magory, jako jsme my. Tady jsou nějaký turisti horolové. Jsou úplně zmrzlí a mokrý a strašně utahaný. Ráno jsme namazali řetězy klasicky, nebo teda Lukáš namazal i mojí. A
aby to fungovalo dobře, tak se o ně taky musíme starat. Co děláš? No máš to jde. Já to rád hustý. Když to by ti řekl Jarda, ne? Kdyby chtěl bavoráka, tak to dělat nemusíš. Cože máš? Trávaný jak krapovič, jo. Sodi, ty vole. To nebylo. Tady máme Škodičku, jo. To je pro motorkáře to je jako zásadní naprosto. Absolutně. V podstatě to vypadá, že už jako nemůžeme nikam jet. Včera jsme sice bojovali o život, ale to mě mrzí víc, ty vole. Já si pamatuju takovou, ne, a ten kryt ne. Já říkám, Lukáši, jde o život, vole, ne o vejfuk. A on, jo, to je pravda. Z těch lavinových polí jsme se vrátili, de facto jsme ztratili den úplně, protože odkud jsme ráno vyjeli, tak tam jsme se večer vrátili totálně vyčerpaný, ale šťastný, že jsme to přežili a že máme motorky a že vlastně další den můžeme pokračovat dál. A jeli jsme přes Oš po asfaltě zpátky a mířili jsme na Uzbekistán. Když jsme přilítli do Biškeku, tak já celý nadšenej, že si s sebou vezu takovouhle videotechniku, koupil jsem si nový dron a tady jsem se s ním učil lítat. Tak mi tam kluci řekli, motorkáři, kterým patřily ty další stroje z toho kamionu, že jako dobrý, ale do Uzbekistánu se drony dovážet nesmí, protože tam je to prostě zakázaný, stejně jako v Číně. No a to já jsem jako samozřejmě nevěděl, ani jsem tam moc extra nezjišťoval, protože ani mě jako nenapadlo, že by vlastně mohlo to tak být. Takže jsem přemýšlel, jak to mám udělat. Dokonce mi Maci říkal, že prostě za to hrozí nějaký vězení, ale nedával jsem tomu takovou váhu, tomu upozornění prostě, jsem si to jako vymyslel po svém. A přemýšlel jsem, jak to teda udělám, abych přes ten Uzbekistán do Tádžiku ten dron převez. Bylo mi jasný, že se nepřiznám, protože to by mi ho zabavili rovnou a já bych tu možnost už pak neměl. Tak jsem po druhém přemýšlení v helmě po cestě vymyslel to, že ji ukryju do kanistru. Já jdu řezat kanistr, do kterého vpravím moje letadlo. A považoval jsem to za jako geniální léčku, že to prostě jako musíme vyjít a že jako vyzeraju nad těma celníkama a policajtama. Podle mě to je dobrý, jako jo. Tam obalený v hadru, tak jsem to nic neudělal. A z droního kufříku jsem udělal GoPro kufřík. No jako, že bych nebyl nervózní, to nemůžu říct, ale ještě to dobře dopadne. Ty cedule byly jako jasný, no drone zone a podobně. No, začalo mi trošku lepit, když jsme přijížděli k samotné hranici, tak první, co byla taková sprcha, asi to byla dezinfekce, vypadalo to jako rám z myčky, z veliký na kamiony. Tím jsme projeli a to nás podstříkalo nějakou dezinfekcí asi a já už jsem neměl nasazenou helmu v tu chvíli, takže to bylo takový nežádoucí, taková nežádoucí sprcha. Tam vlastně bylo to schovávání toho dronu a já věřil tomu, že to klapne. Obdivoval jsem Danovo odvahu, že do toho šel. Já bych to asi v tu chvíli nedal, i když jsem ho pozbuzoval, jako, že to klapne, že to je v pohodě a vůbec jsem mu to nerozmlouval, tak ono, Dan má svoji hlavu. A hned za bránou, vlastně, která se nám otevřela, tak tam byl rentgen. Protože už pár hraničních přechodů jsem projel, tak vím, jak takový rentgen vypadá. A ten kanistr jsem měl vlastně přivázaný za tím hliníkovým kufrem až na konci motorky. A v tom plastovém kanistru prostě byly takhle ty 4 vrtulky, 4 motůrky toho dronu. A tam jsem jako dostal fakt strach, protože kdyby ten rentgen měli zaplay i pro nás, tak si myslím, že by na to museli přijít, že prostě by si s tím fakt někdo dal práci. Ahoj, usmívat se, zdravit hezky.
popovídat se s nima, to je řešení. Dobrá dňa. Ale už nebylo jako úplně čas nad tím přemýšlet a ani prostor jako to nějak řešit, tak jsem prostě projel ten rentgen, ale drama přišlo potom na té uzbecké straně. No a když došlo na kontrolu bagáže, tak za mnou přišel takovej od pohledu podezíravej jako celník a takhle se ke mně postavil. A takhle se na mě jako jedno oko přivřel a říká, u vás jest dron? A já, u mě jest kamera. Tak jsem mu ukázal na GoPro, který jsem měl na helmě. A on se mě zeptal znova, u vás jest dron? A já říkám, u mě jest druhá kamera. Tak jsem mu ukázal kameru na kufru, kterou mám. A on se mě zeptal po třetí a to jsem začal jímat takový podezření, jestli jako něco ví nebo ne. A stejně jsem mu řekl, že žádný nemám. A on si natáhl rukavice a začal mi lustrovat prostě všechny kufry. Projel mi to, promačkával, různě něco chtěl otevřít, taštičky, prostě kosmetiku a podobně. V kufrech nic nenašel. Ptal se, co je v kanistru, já jsem mu říkal, že tam nic není, že je tam pusto. Jsem dal rukavice a říkal, že je to v pohodě, že můžeme jet. To je spocený až na prdeli, protože ten celník se asi 4krát zeptal, jestli mám dron. Já jsem si myslel, že to točí z rentgenu, ale naštěstí ne. Jsme tady. Tak první stresovat za sebou, mám čárku, večer si dáme pivo. No, ale dron jsem teda do Uzbekistánu provez. Nechtěl jsem ho tam používat, protože to by bylo jako vrchol drzosti už, ale já jsem potřeboval ho provízt do Tadžiku, tak jsem to udělal takhle. Vyjeli jsme do Uzbeku, příšerný hit, fakt jako hrozný teplo. A jeli jsme dál a byl nám jako fakt extrémně velký hit a já jsem dostal nápad se jako dojet schladit na myčku aut. Uzbekistán vlastně, my jsme ho prolítli cestou tam. My jsme vlastně měli v plánu až při cestě zpátky ten Samarkand, k tomu se dostaneme. Takže v Uzbeku nic vlastně, pro mě teda co bylo zajímavé, tak oproti Kyrgyzstánu Uzbekistán byl hrozně čistý, hezký, kultivovaný. Jakoby, rázem se změní lidi, Uzbekové vypadají jinak než Kyrgyzové. Kyrgyzové jsou fakt Aziati, Uzbekové už ne, ty už jsou víc evropský. Víc snědí samozřejmě, ale víc evropský, nemají ty rysy toho Aziata. Natankovali jsme, přijížděli jsme na hranice zpátky a já jsem považoval ten hraniční přechod na výstupu ze země jako z mýho pohledu, že by měl být jako jednodušší, protože vlastně my z té země jdeme pryč, tak už jim vlastně nic nehrozí. To jsem se ale trochu plet, protože ta kontrola byla jako důslednější ještě. Prohrabával ty kufry všechny a mačkal takhle. A nejvíc jako silný moment pro mě byl ten, když zaťukal na kanistr a zeptal se mě, jestli tam je voda nebo benzín. A já jsem řekl, že tam není nic, že tam prázdno. A on, OK, tak jo, tak jeďte. A to byl pro mě okamžik, kdy jsem jako věděl, že tenhle stres, tuhle dávku už nepodstoupím prostě.
Moment, jeden, který si vybavuju a který pro mě byl silný, Dan ho trošku spolknul, asi ho tak neřešil, možná protože těch zkušeností má víc. Tak ten moment pro mě byl ta první noc v Tádžiku za hranicema. Večerní příjezd do toho města, který ani nevím, jak se jmenovalo, to první město v tom Tádžiku, nevím. Nepodstatně, my jsme tam nic moc zvláštního nezažili, ale já když jsem viděl ten hotel, který jsme spali, pro mě strašný. Já jsem tam viděl šváby, ale šváby, opravdu šváby. Do dlaždiček, do nich jste se nemohl ani dotknout, protože to by všechny popadaly, byly odpouklí, jakhle ty fakt drželi silou vůle. Podívejte, co tahají motorkáři všechno za krámy. To ještě není venku tohleto. Ještě teprve přijde, my jsme zrovna přijeli. Druhý den nás čekala cesta do Dušanbe, do hlavního města. Po cestě jsme jedli meruňky. Jo. A vlastně ty meruňky tady Dan nezmiňoval, to bylo důvod, my jsme potom další den měli velký střevní potíže a Dan tvrdil to, že to je z meruněk. Ono asi bylo, ale já jsem tomu v tu chvíli jako vůbec nevěřil. A jenom když se vrátím k těm meruňkám, my jsme odjeli třeba hodinu od hranic a najednou prostě sad a tam zralí meruňky a my jsme pořádně nesnídali ráno a krásný prostě meruňky, osypaný stromy a tak jsme se tam zastavili a začali jsme si je trhat. Já nemám rád ty chlupy na tom. Psí uhou. Lukáši, jsi v televizi, jo. Máme tady zastavili na snídani takového sadu. Plný meruněk. A jsou úplně vynikající. Tam mají ty chlupy. To se říkají. Právě jsme dostali od kolem jedoucího pána tyhle ty polosušený meruňky. Já jsem si původně myslel, že nám jede vynadat, že mu to tady jíme, ale on nám ještě přivez tady ty. Ty meruňky byly úžasně sladký. Já si vybavuju toho pána, to byl taky pro mě silný moment. Mně ten pán přišel, jako kdyby to byl anděl. Prostě já byl v bílou košili a byl strašně hodnej. A takhle nám dával prostě ty meruňky a já si pamatuju jeho ruku. Mně to přišlo jak z filmu, to byla scéna pro mě jak z filmu, ať se jako dáme a zase odjel, on pomalu přijel, pomalu odjel, jak nám ty meruňky říkal, jeli jsme dál, jeli jsme do toho Dušanbe a tam byly momenty, kdy Dan jel přede mnou. Jeho stylem, dávej, jeden, prostě musíme tam být, večer v Dušanbe, ono tam nebylo nic moc zajímavého. Ten začátek toho Tádžiku vůbec nebyl zajímavý ničím. A mě to moc jako nebavilo a asi dvakrát jsem na té motorce usnul, protože jsem jednak byl utahaný z těch předchozích všech jako dnů a ten hrozný hit prostě mi moc nepomáhal, takže jednou mi tam taky odbočovalo auto, který já jsem zrovna předjížděl, bylo to docela ofous, viď? Já už jsem jako spoustukrát na tom výletě malou umřel. Jo. Takže dneska to nějak nejde. Je hrozný teplo. A já usínám zatím, nevím proč, protože ještě docela spal v noci, ale usínám, teď jsem usnul asi dvakrát. Tak jsme museli zastavit a máme tady takový krásný svatební salonek. A tady paní se nás postará, takže nás pumpuje černým čajem a kafem. To je tunel smrti, je o tom hodně pořadů na YouTube. Fakt? Tahleta díra do pekla se nazývá tunel smrti, protože tady už jako zemřelo spoustu lidí. Je dlouhý asi tak 20 kilometrů nebo kolik. Je tam strašná tma, strašný smog, nedá se tam dejchat.
Jsou tam díry v té silnici, je takovej ten asfalt takový jako uplácený lopatou, to vypadá. Přijeli jsme do Dušanbe. Dušanbe je rozporuplný město, ne? Jakoby z půlky extra moderní. Taký skoro mrakodrapy, nasvícený, hlavní cesta, jako fakt všechno kamenný, taky jako pěkný a z druhé strany prostě chatrče, rozbitý domy nebo takový neupravený, nehezký. My jsme spali v té nehezké části, v tom Greenhouse hostel. Tam Dan popisoval, my jsme potkali spousty těch cestovatelů, já jsem o tom věděl, o tomto místě a chtěl jsem tam spát právě kvůli těm lidem. Chtěl jsem tam potkat nějaký lidi. A byli jsme právě v tom bikehouseu toho Azíze. To Greenhouse a bikehouse jsou kousíček vedle sebe. To patří k té dáci? Jo. Šošo? Čučut malinký. Čučut malinký? Krasivo. Tak jsme tady narazili bikehouseu v Dušanbe v Tadžikistánu na českou výpravu Silk Road. Chystají se na nějakou další etapu, tohle auto tady bylo zaparkované. A teď sem Češi letí, za 2 dny tu budou a budou pokračovat dál. Přesunuli do hostelu Greenhouse, kde je tady takováhle komunita všech možných lidí, studentů, nějaký Japonci, na motorce Španěl, Němci, Poláci, Japonec na motorce, na silničních kolech, už nechápu, dívejte, na tenderku. Takže tady dneska budeme nocovat, už se těším do sprchy a půjdeme se někam na kebab najíst, protože nemám chuť. Sedíte u toho stolu v té restauraci, tam prostě v tom Tádžiku a fakt vedle vás Rus, Španěl, Němec, prostě Kyrgyz nějaký, nebo Tádžik tam byl. Zvláštní pocit. Zase, jakoby pro mě, když se to jako uvědomíte a zastavíte se v tu danou chvíli a přemýšlíte nad tím, si řeknete, hele, tohle je úžasné. Jak prostě ty lidi najednou nic neřeší, prostě jenom se baví o cestování, jsou všichni stejně zaměření, nikdo neřeší politiku, vyprávějí příběhy z cest, jako, mě z toho mrazilo, jako jsem si říkal, hele, tohle je úžasný zážitek pro mě, jako, hodně jsem byl z toho takový nakuplej, no. To jsem nevěděl, co mě čeká druhý den, protože my jsme se ráno zbudili a jeli jsme dál do toho, věděli jsme, že musíme překonat do toho Kalejkumu. Kalejkum je vlastně hraniční městečko, kde začíná Horní Badachšan, což je autonomní oblast. Nicméně ta cesta pro mě bylo horor, jak Dan na tom byl podstatně líp. Tam Dan nezmínil, že Dan teda byl mnohem prozíravější a já měl s sebou Imodium. Ale já jsem si nepřečetl jsem si, jak to užívat. A tam je, že máte užít asi 2 nebo 3 tablety najednou a že to potom jako hodně pomůže. A já jsem si vzal jenom 1 tabletu a vzal jsem si ji jenom ráno. Počím se prostě. My se dneska balíme asi o 2 hodiny díl, než jsme měli v plánu, protože máme nějaký střevní trable oba. Lukáš teda na tom hůř. A je slaboučkej. Tak to vodíme. Zatím to není nic moc. A je 9 hodin ráno a 33 stupňů. Třeba mi rychle vypadnou do hor. Začalo se to zhoršovat jako víc i mě a my jsme nebyli schopni prostě jako pokračovat v té cestě. Takže byli jsme asi hodinu za město, sjeli jsme ze silnice, lehli jsme do trávy, jsme oba usli. A protože jsme byli fakt vysílení, strašně. Strašně to bolelo, Lukáš furt lítal na záchod a byli jsme úplně vysílení. Tam jsme spali hoďku, vlastně se zbudili, sedli jsme na motorky, popojili jsme dál, třeba řeknu 2-3 hodiny možná, prašnou, hnusnou, děravou cestou, kde jsme předjížděli nebo jsme potkávali jedno auto za druhým. Prostě to byla fakt vošklivá silnice, úplně jako extrémně. Zaprášená, strašný hit, prostě, my jsme byli vyřízený.
takže takovým jako odpočívacím místečku jsme zastavili, lehli jsme tam do takového altánu zase, hodina spánek prostě. A furt vodu a teď jsem nevěděl, jestli mám pít nebo nemám pít a spali jsme do sebe různý léky. Moc to jako nepomáhalo teda, takže takhle jsme po kouskách jako pokračovali tím dnem. My jsme museli ujet, myslím, ten den asi 450 kiláků. A bylo to jako fakt náročný. No. Takže takový 3-4 zastávky nás čekaly, kdy jsme si jako prostě lehli. No nicméně jsme to nějak překonali a projeli jsme tady tu příšernou cestu zaprášenou v tom Hice a dojeli jsme až do Kalejkum. Já to protrpěl. To byly momenty, kdy mě tam Dan hodně podržel, protože my, když jsme fakt jeli tím těžkým offroadem, pro mě to bylo těžký offroad ještě v tomhletom zdravotním stavu. Já jsem nevládnul vůbec, mě bylo zlé, křeče v břiše. Já už nemůžu, Dona, já už nemůžu, ty vole, já už nemůžu. 30. Это сколько деньги будет? Kalejkum je takový turistický městečko. Podle mě to je turistický, protože nevím, kde jinde by vzali peníze prostě uprostřed hor na hranicích s Afghánistánem, aby bylo tak jako hezký. To jsem měl pocit chvilku, že jsem jako ve Svatém Mořici. Nasvětlený, krásný budovy, prostě balkonky, jako fakt hezký. A tam nás odchytil hned na mostě, protože jsme vůbec neměli sílu nic hledat. Tak nás hned na mostě odchytil a tam místní hoteliér. K němu jsme bez váhání prostě sjeli, zaparkovali jsme motorky a dostali jsme nějakou véču, nebo teda vlastně já, protože Lukáš šel ležet, ten vůbec nemohl. A dali jsme sprchu, já jsem se vypral zase. Dal jsem si večeři za Lukáše, takovou jako lehkou a šel jsem taky spát. Dobrý znamení je to, že Lukáš začal jako dnešní ráno vtipem, jo. Ke dni otců, který je zítra, tak to už je dobrý znamení, že je mu fakt jako lepší. Takže jsme vyjeli, Lukáš se dal do cajku, měl úplně jinou náladu druhý den, takže to bylo dost lepší. A zase jsme začali užívat. A ten den si pamatuju, že byl jako luxusní. A to mě hrozně bavilo, protože jsem jel jako docela pilu, jel jsem jako fakt ostrou. Maronka. Super. Jo, mám to držet, jo. Dobře. Tak tohle jsem ještě neviděl. Myslíš, že v tom kýbli nosíš rod slepicím taky? Taky. Tak dneska jdem do Chorobu. Máme to 240 km. Já nechci broučkoviny, se mi moc nelíbí a teď jsme se z nich dvakrát posrali, tak už si nedáme. Krásná krajina. Fakt krásný. My jsme jeli po tom Pamíru, ta cesta byla strašná. Tam jezdí kamiony, prašná, cesta díry. Cesta jako taková opravdu jako nezáživná, ale to prostředí, to bylo krásné. A musíte se tam hodně soustředit na tu cestu. Protože to je sice Pamir Highway, ale ty kamiony tam nejedou víc než 20 km v hodině. A je to vysekaná prostě ve skále vysekaný zub, kde prostě ty kamiony se míjí a vy tam mezi nimi kličkujete, jedete vpravo, vlevo, kaluže, prach, většině věců, něco na silnici, spadaný kamení a vlastně po pravici máte ten Afghánistán, je tam ta řeka, tam jenom sráz dolů, takže tam když jako spadnete, tak už se odsaď jako nevyhrabete, tam prostě jenom kameny, tam spadnete jenom jednou, jako tam víckrát už tam nemáte šanci přežít.
tak smíchu, no. Máš to zadarmo. So first, you can parking down there on the lodge, and I will bring the key. And meat and beer. Do you have beer? Takže no, jsme potom jeli tím Pamír Highway. Já ten den za to strašně tahal, ubejvaly mu ty pneumatiky, já jsem ho tam potom se do něj trochu pustil, říkám, ale neblbni, jako a tady asi těžko budeme řešit pneumatiku náhradní, ty za to taháš, on měl jiný pneumatiky než já. Protože já jsem měl fakt jako ostrou. Mě to hrozně bavilo ten den, jsem se to strašně užíval, vlastně 10-11 hodin ve stoje. Sice to není Dakar, není to závod a není to tak náročný, ale je to spousta adrenalinu prostě, mě to děsně bavilo. Tam je hodně vojenských checkpointů a tam všude musíte ukazovat ten permit a všichni se vás prohlíží, oni jsou jako přátelští, jo? Tam nemáte jako pocit strachu, ale věděl jsem, že dron není to pravý ořechový a on ho i přesto vytáhl. Když tam začal dronovat a nevím ty záběry, jestli tam budou v tom filmu a doufám, že jo, z toho Afghánistánu nevím. Jo, a najednou k nám šli ty vojáci, ne? Takhle ty tádžický vojáci s těma samopalama, já říkám, ty vole, to bude zase průser tady s dronem. No a oni k nám přišli, jako co tam děláme, ne? A ještě já říkám, jdu jsem ty vojáci, on říká, jo, já je vidím, já chci ten dron jako stáhnout, ale já nevím, kde je, ne? A teď jsme furt koukali, kde ten dron je a pro mě stresová situace. Říká, to není asi dobrý, ne? V Tádžiku dronovat ještě u Afghánistánu, ne? Koukat na ten Afghánistán, a za náma ty vojáci s těma puškama. Říkám, to nedopadne dobře, to bude průser. Ale přišli, zeptali se nás, jestli dronujeme, bušilo srdce a jakože jo, a oni řekli, hele, to tady nedělejte, ukliďte to a jďte. A to bylo celý, jako byli hrozně přátelští, jo, takže... Teď jsme dali do Chorogu, tam jsme se ubytovali ve známém penzionu u Zubejdy, tam jsme se vyspali a připravili jsme se na druhý den. My, aby jsme netrpěli tady neláskou, to jsme si koupili taky vitamíny, který každý ráno užíváme takhle a funguje nám to. Jo, Lukáši. Takže je to fakt dobrý, to je tady místní výrobek, nevím proč je to modrý, ale funguje to. Tak na lásku. Na zdraví. Druhý den jsme vyrazili a za Chorogem vlastně z té originál M41 Pamír Highway jsme ohnuli a doprava sjeli jsme na Vachan Valley. Grecia, da? Grecia. Grecia? Ne, Čechy. A kolikrát se nám prostě otevřel takový luxusní výhled. Tam jsme si udělali spolu profilovky na Facebooky, jsme se tam vystavili, prostě to bylo fakt luxusní fotky. Měli jsme zastávku v lázních, přírodní lázně Bibi Fatima, tam jsme zastavili, to má asi 40 stupňů, jako těžko se tam lezlo, ale dali jsme to, bylo to docela příjemný a nevydrželi jsme tam moc dlouho, bylo to fakt hodně teplý. Lukáši, mi se to líbí. Jo, Lukáši. Skočili jsme na motorky, řezali jsme dál, potkali jsme Rakušáky, manželský pár, bylo jim přes 60 let určitě, říkali, že 7 let cestují po světě. Teprve tam se to začalo zvedat do hor a tam to teda bylo úžasný, krásný, prostě je to neskutečná krajina, barvy, vyprahlý, rozlitý řeky, prašná cesta, nikde ani noha, prostě modrá obloha, hele, až kýč, jako drsná krajina, strašně drsný. Jeden moment jsme tam taky zažili drsnej a to byl tam spadlej most a my jsme tam brodili řeku s těma motorkama. Tam mi to přišlo taky hustý, měl jsem trochu strach a nakonec jsme to dali.
motorkáři by to asi přejeli, ale my ty brody ještě neumíme a bojíme se. A jeli jsme dál s tím, že budeme nocovat, prostě tam jsme našli na mapách takovou jako základničku, že tam budou asi 4 chaloupky, tak, a tam byla jako vyobrazená postýlka, tak jsme tam k tomu topili. Na dlouhých roletách fakt jsme ji jako řezali pěkně, protože prostě rovina dlouhá třeba jako několik kilometrů, 10, 15 prostě rovně. Takže tam to bylo možné jako otevřít a dávat tomu saze. My jsme přijeli k té základně a už bylo jako 7 hodina večer, byli jsme dost vysoko, byla tam zima, foukal tam vítr a tam byli prostě 2 vojáci, kteří stáli u brány a mi říkali, jako jedeme tam na hostel a oni nelze, tady žádný hostel není, prostě musíte jako pokračovat dál. A jako, že co? Jednak už začala být zima, foukal vítr docela silný a na to další místo, kam on ukázal, to byly asi 2 hodiny cesty. Do města Alichur, což je jedno z nejvýš položených měst jakoby na Pamír Highway. A tam teda to byla taky jako jedna z krizovek, kdy už se stmívalo, foukal vítr, už nám začala být zima, byli jsme unavení, měli jsme mokré nohy, protože jsme brodili ten potok s těma motorkama. Jak nás vyhnali ty vojáci z toho místa, tak tam jsme taky bojovali. To byl boj obrovský, protože šero, písek hluboký, já s tím nemám takové zkušenosti. A tam mám opravdu, tam to musíte řešit plynem, prostě tam musíte přenést tu váhu na zadek té motorky, že se sednete prostě na prdel té motorky a natáhnete ruce a prostě za to taháte a jenom doufáte, že to všechno jako ustojíte. A motorka pod váma tancuje po celodenní jízdě, už toho máte dost. Tam jsme jeli Pilu a bylo to buď a nebo. Dorazili jsme do takového městečka na Horní planině. Nic, nikde nic nebylo, prostě jenom pár chaloupek, rovný střechy, všechno bílý. Právě tady jako diskutujeme, co máme zítra dělat. Protože jsme vlastně ujeli za 3 dny asi to, co jezdí normální lidi 5. A my jsme si dneska dali 370, z toho jsme si dali 340 ofíků. Ráno jsme teda vyrazili zpátky na asfaltku a teď jako vrátili jsme se zpátky do Chorogu, k Zubajdě a další den jsme to řízli přes vlastně do Dušanbe. V tu chvíli to bylo dobré rozhodnutí, ale to je taky dobrý důvod k tomu, aby jsme se tam někde vrátili a možná už letos a dojeli si Bartang Valley, který bych tam chtěl projet, ještě jsme neprojeli a dojeli si, tam ještě jezero, teď si nespomenu, jak se jmenuje, to je jedno. No. Jedem mašinkou.
A já jsem věděl, že asi 3 kiláky za hranicema je pěkná pumpa, moderní. Byla to ta pumpa, kde jsem cpal dron do kanistru. Přijeli jsme k té pumpě, odbočovali jsme doleva, dával jsem přednost proti jedoucím autům, byla tam dlouhá kolona aut. No a ty chlapi z té dodávky už na mě jakoby mávali, ať jedu, ať přidám, a prostě jsem jí do té díry napálil. No ale vůbec jsem jako nevěděl, že tam je ještě jeden pruh silniční. Mě prostě sestřelil taxikář s takovým modrým piškotem, Daewoo Matiz. To mi bylo zle. Já jsem to neviděl v přímém přenosu, ale já jsem slyšel jenom tu ránu a já jsem to, jak to Dan tady popisoval, tak já jsem se jenom otočil, viděl jsem Dana na zemi. Zvedl jsem se a byl jsem toho teda plný, jako musím říct, že jsem chytli ve mně saze. Navíc ten řidič toho Daewoo, to už bylo teda dost rozbitý, tak za mnou přilít a že jsem jel jako přes dvojitou plnou čáru. Tamhle je přerušovaná čára. No, shodou okolností zrovna jeli okolo policajti. Fakt tam ten druhý pruh je. Taxikář tam jel oprávněně a prostě je to celý moje chyba. No, takže jsem jako vystyd. Policajti mě navíc upozornili o tom, že když budeme chtít řešit tu situaci jako přes ně, tak to je podmíněný zdravotní prohlídkou na absenci drog a alkoholu, zabaví se stroje, proběhne soud, trvá to 3 dny a stojí to daleko víc peněz. Jsem se teda rozhodl, že zaplatím taxikářovi, co chtěl. Chtěl $500, Lukáš mi půjčil peníze, protože měl dolary, já jsem měl jenom eura. Je dobrý, že mi nic není a že můžeme jít dál. Takže ta motorka prostě díky tomu, že to KTM, tak je jenom jako poškrábaná, ale to je vlastně všechno. Jestli se nechcete nudit, tak jděte za mnou na dovolenou. Nebudete se nudit. to už slyším po druhý. Silný zážitek pro mě. Jak jsem si říkal, tak další zásek, jako tady opravdu další zásek. Předtím bylo 3 dny klid, protože jsme byli v tom Samarkandu, tam jsme o život nebojovali, tam jsme se naopak odpočívali a byla záma lázeň. No a byl už návrat do Biškeku a v Biškeku už pohoda jazz, no. Poslední noc, vykoupání na hotelu, příprava motorek na transport a plní dojmů a zážitků domů. No. My jsme někde, já vlastně ani nevím, kde jsme, že už to upadalo, tak jsem se rozhodl do hajzlou s tím troubením. No a jsme v Biškeku. A před hotelem jsme si slavnostně podali ruce s Lukem a popřeli jsme si a poděkovali jsme si vlastně za ten trip celý, protože to bylo neskutečný prostě. Bylo to zatím nejvíc, co jsem na motorce absolvoval, co do nebezpečí, krásy, pestrosti a náročnosti, tak to bylo zatím jako suverénně nejvíc. Já jsem jako děsně rád, že jsem tam byl s ním. Protože to byl jako skvělý trip naprosto.
To je hotovo.